Zdravím všichni, udávám zda pevnost a dneska si ukážeme všechny způsoby, jakým si můžeme dát tyhle fidget spinnery do Minecraftu. Způsobů je opravdu hodně, takže půjdeme rovnou na to. Tak samozřejmě první způsob, kterým jste se trochu asi mohli všimnout, je to, že jsem si udělal pomocí resource packu. Že pomocí resource packu jsem si přidal fidget spinnery do Minecraftu. Jakou to má vlastně výhodu? No má to hlavně výhodu tu, že to můžeme brát doma na serverech a hrát tady teda s tímhle, protože to jsou jakoby textury meče a podobně. A navíc tenhle resource pack je opravdu i pěkný, celkově se mi líbí, takže vám ho dám klidně do popisku videa. A jinak je to teda resource pack na nějakou tu určenou verzi, kterou musíte dodržovat, ale pokud si dáte tu jinou verzi, tak tam budete mít taky, takže to je celkem jedno. Vím, že tohle není přímo resource pack na 1.11, kterou mám teďka zrovna aktuálně puštěnou, ale stejně prostě ty textury jsou v pohodě, takže není s tím nějaký problém. Prostě klasicky máte takovým způsobem fidget spinnery pomocí změněny toho vzhledu v Minecraftu. To je tedy první způsob. Jinak pokud nevíte, jak dát resource packy do Minecraftu, tak jednoduše si najdete tu složku, kde máte Minecraft, dáte tam ten resource pack složku, že jo, a tam teda dáte ten resource pack a potom dáte, že jo, možnosti, tady dáte, že jo, balíčky modifikací a natáhnete si ten resource pack. Vidíte, že já už těch resource packů mám hodně. Přes resource pack je to asi fakt nejlepší způsob, kterým si můžete přidat. Půjdeme na další způsob. Já si třeba teďka dám zase zpátky normální klasickou vanu, vidíte, prostě bylo to uděláno pomocí mečů. Dalším způsobem je pomocí command bloku. Je to tady takový zvláštní způsob a je to takový určený prostě jenom pro survival. Když na server ho nepoužijete, protože těžko tam budete mít přístup ke konzole. A uděláte to jednoduše tím způsobem, že si skopírujete příkaz, který budete mít v popisku videa a vložíte ho do command bloku, dáte hotovo. Poté jednoduše, že ho spustíte, tady se na sebe nahážou tyhle věci. Ano, tady tohle vytvořil nějaký typek. Tady to máte dokonce i napsané, že jo. A jednoduše prostě vytvoříme fidget spinner. Když tady vlastně dáme v command bloku ten příkaz, tak ono to udělá takovouhle mašinu, ve které jsou různé ty komandy, které prostě způsobí to, že když hážeme nějaké suroviny na sebe, tak to udělá fidget spinner. No, nějaké ty suroviny, můžeme si to vlastně de facto ukázat. Pomocí kamene našlapné desky a 3 křemných půlbloků vytvoříme fidget spinner, wow! A máme tady krásně udělaný tímhle vajíčkem. Tím klasickým máme fidget spinner, jakoby spawnek, ten jednoduše položíme. A teď si říkáte, aha, fidget spinner, co to tu je? Co to tu je za koberec? No tady už vidíte, že už si držím shiftem, že něco posouvám. No samozřejmě, taky má to prvním tlačítkem a už se to pomalinku začíná točit. Když to zaklikáme víc, tak se to točí úplně a úplně se to hezky točí, že jo. Můžeme to taky použít jako zbraň. Akorát vidíte, jak to střelilo hezky krásně. A shiftem a kliknutím se zase vezmu zpátky do inventáře. Máme 2. Jakož mám kreativ, tak je to celkem dobré. No jak ta zbraň funguje, můžeme si zkusit, že jo. Vidím si nějaké spawn eggy, například já nevím, na slepice, na zombíka. Když zombík bude asi hořet, no tak já nevím, tak třeba spider. Já tam vlastně česky, že jo, takže pavouk. Tak nevím, nahážu sem pavouky a nějaké slepice. Položíme fidget spinner, roztočíme, pojď. A střelíme. Ježišmarja, netrefil jsem nic, tyjo, to je muška jak nic, tyjo. A teďka mi ten fidget spinner zmizel. Jo, on je trošičku zabugovanější, to je právě problém, proč je přes ten command block horší. To je jedno, já se spawnu další. On jakože nezmizel, on bude někde tady v těch blokách zabugovaný, ale to je úplně jedno. To je takový zvláštní způsob, jak si dodít fidget spinner do Minecraftu, ale tak jako, pojď. Hej, ale ono je to fakt jako těžké trefit něco s tím, abych vám pravdu řekl, takže já tady fakt nahážu jako velké množství těch mobů. A teďka to do nich střelím, schválně, jo. Haha, zabili jsme slepici, ty jo. Vidíte, prostě ten fidget spinner se fakt těžce ovládá, takže se zase vezmeme k sobě a podobně. Ale je fakt dobré, že ho můžeme takým způsobem ovládat. Jinak když ho položíme na zem potom a roztočíme a nešlo by s ním ovládat, tak by to bylo pěkně na huby. Takže fakt jako pomocí shiftu si můžeme určovat směr, kam si ho posuneme a podobně. Ale z také blízky bych snad mohl něco trefit, ne? Ne, to až jakmile dorazí, tak to teprve má jakože vražený účinek, aha. Jasné, chápu, v pohodě. Ale takové zvláštní, hele, já si myslím, že přes ten resource pack je to daleko pohodlnější než takovýhle fidget spinner, který musíte nějak roztáčet a házet. A zase na druhou stranu je to jako jednoduché, že to je vlastně pomocí příkazu. Jak to sejmulo toho pavouka, nebo dva dokonce. Pěkná, hele, jako líbí se mi to, jako zajímavé provedení to má, takže. Samozřejmě roztočit takový fidget spinner a trefit se do něčeho je opravdu složité. Víte, prostě mineme všechno, co jde. Právě proto je ještě takové zajímavé vylepšení tohoto fidget spinneru. A to, když na něj hodíme iron ingot, že už tady vidíme ty meče a podobně. On když takhle roztočí a jdeme přes ty moby, tak je úplně zabijeme instantně. Pojď sem, pavoučku. Oh, wow.
Tak se to úplně krásně točí, to je takový swordový fidget spinner, ne? Tak to úplně všechno poseká okolí, ne? To je prostě dobré, hele. A docela se mi to fakt líbí, to je taky vražený stroj, jo. A že se můžeme střet někam dál. Samozřejmě zabít to jenom, když se to točí, že jo, takže... Pojď. Potvaro. Takže prostě máte takový vražící fidget spinner, až se můžete někam vybnout do davu, takže taková sranda. Samozřejmě to by nebylo všechno, co můžeme s tím fidget spinnerem dělat, že jo. Samozřejmě můžeme si také obarvit, tak jenom z toho roztočíme, třeba, já nevím, na červenou, na zelenou, na žlutou a barvy ani nestratíme. A ještě taková jedna vychytávka, a to když na ně dáme rachejtle, tak počas se to začne vybuchovat. Stačí tam dát asi maximálně 8, pak to asi nebere další. Ale viděli jste prostě, jak to krásně povybuchovalo, ne? Jo, to jsem to zbytečně přiblížoval. Nejná, že tady prostě nějaký počet raket, je úplně jedno a pak tak krásně hezky vybuchne. Při fidget spinner udělá ohňostroj. V různých barvách, takže to opravdu luxusní, si myslím. Jako je to další možnost, jakým způsobem můžeme ty fidget spinnery získat. Takže buď tedy resource packem, anebo kovan blokem. A to samozřejmě není všechno, jakým způsobem se můžeme přidat do Minecraftu. Je zde jeden ještě takový jeden zvláštní způsob, který si hned ukážeme. A jako poslední, jak můžete vidět, mám fidget spinnery jen mají klasicky takhle v ruce. A mám jich tu opravdu spoustu, když napíšu fidget spinner, tak jich tu mám opravdu dost. Tyhle fidget spinnery jsou udělané přes mod, který budete mít taky v popisku videa. Já mám například mod na verzi 1.8.9, kterým jsem teda opravdu spokojený a je to takové zvláštní. Nicméně, co má, jakou výhodu mají tyhle fidget spinnery? No hlavně klasicky, nemusím nic nahrazovat v Minecraftu, vidíte klasicky zde mám meče a také to ani pomocí příkazu. Pokud mě omrzí, zkrátka odinstaluju mod, že jo, ze složky, normálně zapnu si svět bez modu a zmiznou mi. Tady jednoduše máte prostě fidget spinnery krásně v ruce. A když držíte vpravo, jakože právě tlačítko myší, tak se vám takhle krásně točí. Jako, nevím, co třeba na tom lidi vidí, ale pokud je to baví, či je to fakt jako antistresový prostředek, tak proč ne, že jo? Když takhle vyházím všechno, abych neměl nic na zádech, ještě ten šedý. Tak. Prostě můžete vidět, že to takové zvláštní. Já mám tady takových více modů, takže na to může dělat bordel, jo? Ale vidíte, prostě klasicky, máme fidget spinner v ruce a ej more, vidíš, mám fidget spinner, to nemáš, co? A můžete si s tím chodit, machrovat v Minecraftu a dělat jakékoliv kraviny. Takže prostě fidget spinner i takto v Minecraftu pomocí modu můžete udělat. Což je taky zvláštní, já se tady schválně ze srandy dám na porovnání, když zapnu resource pack. Jaký je teda v tom rozdíl, co vypadá teda lépe ještě. A jinak teda by to, hele, fidget spinner, to dokonce na tuhle verzi, na 1.8.9, wow. Tyjo, ten resource pack na fidget spinner nevypadá vůbec špatně ani v tom Minecraftu, jako. Když koukám, tu mapu to tak krásně předělalo úplně a všechno. Tak je to fakt luxusní. Tady jsou teda ty diamantové fidget spinnery a ty se teda točí sami. A pak zde máme teda ty normální z modu, které jsou takové, které se točíme potom my sami. A mám to takhle bugle, že se mi točí i to vzadu, takže to je právě vrtulník, ne? Teď teda oddělám. Vidíte, diamantový fidget spinner a normální fidget spinner. Takže tohle máte prostě přes mod, tenhle fidget spinner, co mám teďka v ruce. A tenhle fidget spinner máte klasický přes resource pack. Který se točí teda sám a nemůžete ho ani ovládat, maximálně můžete dát block hit. Čímž ho takhle posunete a uděláte tohle. Já teda nevím, co se každému líbí víc, ale máte zde dost možností, jakým způsobem se je předat teda do Minecraftu. Který způsob se vám líbil nejvíce, mi napište do komentářů, mě by to celkem zajímalo. A jinak to je pro dnešní video všechno, tak pokud se vám video líbilo, rozhodně zapojte na like, odběr či sdělení. A já se vás budu těšit u dalších videí, tak zatím ahoj. A ať se vám z těch fidget spinnerů nezatočí hlava, tyjo.